Vysokopovážnosti prezident Ukrajiny Volodymyr Zelenský. Vážené dámy, vážení pánové, jejich excelence prezident Ukrajiny Volodymyr Zelenský a předseda vlády České republiky Petr Fiala. Prezidente Ukrajiny, pane Volodymyr Zelenský a předsedo vlády České republiky, pane Petře Fialo. Ceremonie podpisání. Ceremoniál podpisu. Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Чеської Республіки Петр Фіала підписують спільну декларацію щодо євроатлантичної перспективи України. Президент України пан Володимир Зеленський а předseda влади České republiky пан Петр Фіала підписує спільну декларацію к європейській перспективі pro Ukrajinu. Церемонію завершено. Церемоніал є укінчен. Заява президента України. Дякую. Шановний пане прем'єр-міністр. Оголошення президента України. Шановний пане прем'єр-міністр, шановні журналісти, премієре, присутні новináři а přítomní ministři, vážení hosté. Rád zde vítám skutečného přítele našeho ukrajinského lidu a obránce evropských hodnot, předsedu vlády České republiky, pana Petra Fialu. Je velice důležité, že tato návštěva se odehrává právě nyní, kdy je Ukrajina bombardována ze strany Ruska, je ničena její civilní infrastruktura. Jen dnes ráno jsme měli 50 ruských raket, které dopadly na naše území. Pan premiér dobře sám viděl, jak vypadá takový teror, jak škodí takový teror našemu území a především civilnímu obyvatelstvu. Děkuji, vážený Petre, za to, že jsi připraven pomáhat naší zemi likvidovat následky ruského teroru a také za nátlak na Ruskou federaci, která nám vyhlásila válku. Rusko eskaluje své násilí a toto by mělo vést k tvrdé reakci celého světu i OSN. Takže OSN i další struktury, které byly vytvořeny pro obranu míru a pro spolupráci mezi lidmi, by měly reagovat. Je vidět, že Rusko velice cynicky využívá všech těchto příslušných struktur pro krytí svých zločinů, ale jakýkoliv zločinec by měl odpovídat za spáchané násilí. Dnes jsme skoordinovali naše kroky, které se týkají sankcí a jejich uvalení na Ruskou federaci. Také jsme mluvili o tom, že by měl být vytvořen speciální soudní dvůr pro tyto válečné zločiny. Kromě toho by měly být vynahrazeny veškeré škody způsobené Ruskem i z ruských aktiv, z ruských financí. Kromě toho jsme dnes podepsali deklaraci, která je velice důležitá pro oba dva naše národy a mluvili jsme také o spolupráci v oblasti obrany, kterou budeme zvyšovat. Konkrétně jsme hovořili o obraně proti dronům, o protivzdušné obraně a pokud spolu s partnery budeme moci hájit, bránit naše nebe, to bude důležitý krok v celoevropské obraně vůči náletům. Hovořili jsme také o tom, že by se Česko zapojila do našich projektů na opravy
protiválečné techniky. To poskytne Česku nová pracovní místa a různé nové technologické příležitosti. Velice podrobně jsme dnes jednali také o obnovování naší země, tedy o likvidaci následků ruského teroru. A tedy obnovu po všem, co bylo zničeno. My děkujeme Česku za připravenost pomáhat naší zemi a také, že Česko bude mít takový patronát nad Dněpropetrovskou oblastí. Již nyní Česko je připraveno pracovat na obnově konkrétních objektů, které byly zničeny nebo poškozeny ruskými teroristy. Podepsali jsme několik dokumentů. Zdůraznil bych naše společné prohlášení o evropské perspektivě o Ukrajině. Také další dokumenty byly velice důležité, jako například dokument prohlášení o NATO. Byli jsme připraveni nyní zabezpečovat standardy NATO na Ukrajině. A budeme dělat všechno proto, abychom se stali plnoprávnými členy této aliance, tedy NATO, jakmile to podmínky dovolí. Budeme na tom pracovat s dalšími státy, s dalšími našimi partnery. Děkuji všem našim českým přátelům za to, především panu předsedovi vlády za to, že je lídrem v této otázce a doufám, že díky tomu nastane na Ukrajině dlouho očekávaný mír. Také jsme hovořili dnes o naší roli v EU, protože Česko je nyní předsednickým státem. Děkuji České republice za to, že podporuje Ukrajinu, co se týče makrofinanční pomoci EU pro náš stát a také za to, že pokračujeme v procesu eurointegrace. Také byla zhodnocena připravenost Ukrajiny plnit různé kapitoly nutné pro přijetí do EU. Velice důležité je také říci, že jsme viděli velkou podporu Ukrajině na ulicích mnohých evropských měst i hned po začátku války. Jsme vděční všem v Evropě, všem těm, kteří vyšli do ulic, kteří vyšli na náměstí svých měst a bránili mír, ale nejen pro Ukrajinu, i mír pro celý svět a pro Evropu. A jsme vděční těm, kteří i nyní pokračují v takovýchto akcích na podporu Ukrajiny, které jsou velice důležité. Jsou to také akce, které hájí naše společné evropské hodnoty. Také se nedávno odehrával, jak mě informoval pan předseda vlády v Praze, velký meeting, velké shromáždění, kde lidé podpořili Ukrajinu a to nám připomíná, že Evropa by měla být odvážná, měla by být skutečná a měla by být jednotná, abychom společně zvítězili. Protože pokud získáme svobodu na našem kontinentu, tak potom ji nám nikdo nebude moci vzít. Úloha Čechů na tomto kontinentu, kteří již utrpěli válkou, tak ta úloha Čechů je velice důležitá a významnou roli hraje Praha, Praha obránce. Děkuji ještě jednou za podporu a ještě o jednom ocenění bych rád pohovořil. Rád bych, aby toto vyznamenání a nyní o něm ještě pohovořím detailněji, je to vyznamenání Jaroslava Moudrého první kategorie. Chtěl bych, aby symbolizovali význam našich vztahů, tedy vztahů mezi Ukrajinou a Českou republikou, Ukrajinou a Evropou. A vážený pane premiére, vážený Petře, sláva Ukrajině, sláva Česku. Takže nařízením prezidenta Ukrajiny za velký přínos a velký vklad do rozvoje česko-ukrajinských vztahů
za významný mimořádný přínos v rozvoji ukrajinsko-české mezistátní spolupráce za podporu nezávislosti a územní celistvosti Ukrajiny nagrožděno ordenem kněze Jaroslava Mudrého se vyznamenává vyznamenáním knížete Jaroslava Moudrého první kategorie pan Petr Fiala, předseda vlády České republiky. Prezident Ukrajiny Volodymyr Zelenský. Zajava premiér-ministra České republiky. Prohlášení předsedy vlády České republiky. Vážený pane prezidente, milý Volodymyre, dámy a pánové, já musím říct, že jsem nejenom překvapen, ale opravdu dojat a nesmírně si vážím této pocty, chápu ji jako ocenění českému lidu, České republice, tomu, jak obrovské podpoře se u nás Ukrajina těší a nesmírně si vážím toho, že jsem toto vyznamenání mohl přijmout právě od vás, pane prezidente, milý Volodymyre, který stojíte v čele ukrajinského národa a tak statečně se bráníte přesile a nespravedlivé válce. Já mám velkou radost, že jsme dnes se členy naší vlády mohli přijet sem do Kyjeva, že jsme mohli diskutovat s ukrajinskou vládou o konkrétní podpoře a pomoci a také o dlouhodobé spolupráci mezi našimi zeměmi. A možná je symbolické, že jsme přijeli zase v den, kdy tady byl poplach, kdy byl Kyjev opět terčem útoku, stejně jako spousta dalších ukrajinských měst. To nám připomíná, že ukazuje nám to a nám to jasně demonstrovalo, čím procházejí naši ukrajinští přátelé doslova každý den, jak nesmírně těžká je to situace a jak je potřebné, aby jsme na to mysleli a nejenom mysleli, ale Ukrajinu skutečně konkrétními kroky podporovali. Já jsem rád, že si pan prezident Zelenský našel čas i v těchto složitých podmínkách, aby se setkal se mnou a se členy naší vlády, aby jsme mohli probrat věci, které jsou důležité. A jsem rád, že jsem se po 7 měsících mohl opět s Volodymyrem setkat právě tady v Kyjevě. Za tu dobu, co jsem tu byl naposled, se změnila obrovská spousta věcí, ale to, co zůstalo, je hrdinství ukrajinského lidu a také odhodlání demokratického světa pomoci Ukrajině bránit území, svobodu, to, na čem skutečně záleží. V posledních týdnech sledujeme pokroky další a další ukrajinských sil na jihu a východě země, slábnoucí moc Ruska, ale současně ho stále agresivnější politiku a agresivnější chování, které se projevuje i třeba těmito útoky na energetickou infrastrukturu Ukrajiny. Což není věc, o které můžeme říct, že se dotýká jenom vojenských věcí. To přímo zasahuje obyvatelstvo a těžce je to postihuje. A já jsem ráno spolu se svými členy, se členy vlády měl možnost vidět právě dopady takovýchto útoků. Rozbitý obytný dům, kde byly oběti na životech. To je bohužel realita, které Ukrajina v těchto dnech a v těchto hodinách čelí. O to důležitější je, aby Ukrajina kromě té bezprostřední pomoci, pomoci vojenské, humanitární, ekonomické, aby také se jí dostalo mezinárodních záruk a jistot, aby Ukrajina měla jasnou perspektivu vstupu do západních struktur, vstupu do Severoatlantické aliance a vstupu do Evropské unie. Česká republika je určitě jeden z partnerů, na které se v této věci Ukrajina může spolehnout. My vnímáme velmi intenzivně tu potřebu
a tu důležitost takového kroku nejen pro Ukrajinu, ale i pro stabilitu a bezpečnost v celé Evropě. Už to tady zmínil pan prezident, Ukrajina je jednou z priorit našeho předsednictví v Radě Evropské unie. Jsme rádi, že se ukrajinští zástupci pravidelně účastní jednání v těch jednotlivých oborových radách. Vítáme pokroky, které se už udělaly při cestě Ukrajiny do Evropské unie. Já jsem dnes měl možnost vyslechnout prezentaci o konkrétních krocích, které Ukrajina udělala v souvislosti s požadavky Evropské komise. Musím říct, že to na mě velmi zapůsobilo, že Ukrajina udělala v této věci velký pokrok a že ta nutnost potřebných reforem nebo ta snaha Ukrajiny o provedení potřebných reforem není jenom deklarovaná, ale projevuje se konkrétními kroky a jsem přesvědčen, že na to máme, musíme a budeme jako Evropská unie pozitivně reagovat. V této souvislosti jsem také rád za podpis společného prohlášení o euroatlantické perspektivě Ukrajiny a mohu za Českou republiku říct, že ukrajinskou žádost budeme plně podporovat. Česká republika také připravila program pro humanitární, stabilizační, rekonstrukční a hospodářskou pomoc Ukrajině na léta 2023 a 2025, která má za cíl podporu posílení v oblastech státně veřejné správy s cílem přiblížit se standardům Evropské unie. Ale musíme mluvit také o podpoře, kterou Ukrajina aktuálně potřebuje. Ta vojenská je bezesporu a budeme v tom dělat dál všechny kroky, které můžeme a které jsou potřebné. Ale je také nutné, aby se Ukrajině dostalo ekonomické pomoci, proto prosazujeme co nejrychlejší uvolnění zbývajících 3 miliard eur z již schváleného balíčku makrofinanční pomoci Evropské unie. A pod dojmem těch aktuálních událostí musíme myslet i na akutní pomoc, je to například dodání generátorů dieselových pro výrobu elektřiny, to v souvislosti s těmi útoky na energetickou infrastrukturu, kterým Ukrajina čelí. I tady Česká republika už udělala konkrétní kroky, které budeme v příštích dnech realizovat. Já jsem velmi rád, že proběhla ta dnešní jednání, ať už na úrovni obou vlád, nebo teď setkání s panem prezidentem Volodymyrem Zelenským a jeho týmem, protože jsme se bavili o konkrétní spolupráci, kterou budeme rozvíjet v příštích měsících a letech, především na poli obrany, energetiky, zdravotnictví a dopravy a myslím, že to bude ku prospěchu obou zemí. Tak ještě jednou děkuji panu prezidentu Volodymyrovi za toto ocenění, které mě nesmírně dojalo, kterého si mimořádně vážím. Děkuji mu za plodná jednání a těším se na další setkání a doufám, věřím, že až příště pojedu do Kyjeva, tak už Ukrajina bude svobodná země a bude země, která slaví vítězství po spravedlivém boji. Dobrý den. V dnešních událostech